Ahoj, jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, a tady, počkej, tady jsem, nazdar. Ano, jsme takový krásný šedivý dámy. Dnes je tady opět máme tuhletu hru, nevím jméno, sorry. A cepnula jsem ti to. Přidali tam, že můžete hrát v duo, ve dvou, což vůbec nevíme, co to obecně jako obnáší, ale to vůbec nevadí. Přidali i celkem dost věcí na nás, jako na ty postavičky, takže na to se velice těšíme a zároveň celkem dost lidí už to hraje. Celkem se, podle mě se to uchytilo a uchytí ještě, takže pokud jste to nehrali, zahrajte si to. Ale co zběrem, vám se to taky líbí, takže tam hoďte like a kdo to ještě nehrál, máte to v popisku videa. Jsem asi snad řekla úplně všechno, co jsem měla. Já jsem trošku zvědav... Téma jsou narozeniny. Jo, tak to nevím, co bych si vzala na své. Tričko, tepáky. Nejlepší outfit úplně na všechno. Teda jenom tohle. Ale, tak tohle teda VIP, chápeme se, tady, jo, kde máme to VIP. Ale jako moc hezký, jo, můžete mít křidílka. Vůbec nevím, jo, tady VIPčko, dobrý, nic. Tak co přidali? Tady jsou krásný šaty, divnej. Ježišmarja, to je hezký. U kluků asi nic moc nepřidali. U holek tady to trošku přerovnali, jasný. A máme tady nový, ne, nemáme tady nový boty. Tady něco novýho, hledám. Prostě tady radši začni na sebe dávat věci, protože nebudeme pak zase stíhat. Jo, a jsme spolu, prosím, jo, takže budeme narozeninové duo, jo, prosím. Šupa. Ale beru si na sebe věci jako, že já jsem ten, co oslavuje ty narozky, jo, nebo jak to mám brát? O můj bože, tohle nevím, jestli tady bylo nebo ne, ale hodně se mi to líbí. Co? Jo, dobře, Vendo. Ani nevíš, co jsem říkal, ale dobře. Ne. No, že, jakože to chápu, jakože já jsem ten, co oslavuje? Asi jo, ne? Možná, jak to mám dát pryč, sakra. Asi je to dost možný. Úplně to přesně nevím, ale je to dost možné. Vezmeme si tady kalhoty. Jo. I když já bych chtěla něco spíš... No to je jedno, to vyřešíme pak. Dáme si tady... To je fakt... Boží, jak to můžete dělat? Já jsem si říkala, jak se dělají ty vzory. Dobrý, tak jsem ráda, že jsem aspoň na to přišla. Už teda, jaký ty vzory. Dáme si tmavý džíny, že jo, ty jsou hezký vždycky. A teda něco spíš, že teda tohle triko je moc hezký, ale je moc krátký. Takže si dáme něco jiného. Nebudeme Vendovi, že jo, strhávat pozornost na sebe. Samozřejmě, jako to jako nesmíš. Ježišmane, no tak to jsem si neměla oblíknout ani tohleto, to jsem si měla vzít něco, no. Nevadí, já to vyřeším, Vendo, vyřeším to. Jo, jasně, takže Maki nebude strhávat pozornost jenom sama na sebe a já budu zase ten, co bude opodál. No to právě jako nechci, víš. No jinak by. To nechci. Jo, počkej. A tady dáme takhle tomu... Jo. Ty tady máš i nové ponožky, že si můžeš dát na sebe, koukám, hustý. Už je ošklivý. To je ošklivý. A mně se líbí strašně tahle tam modrá, to se mi prostě líbí, takže sorry, Vendo, to se ne... Ponožky tam jsou, jo. Já bych si ráda teda chtěla vzít nějaký boty na sebe, aspoň nějaký. Dáme si třeba tyhle ty, že jo, já ráda nosím podpatky. A Vendovi to je asi jedno, co budu mít na sobě. Bílý, ty bych si dala spíš, jo, do bílý jsou hezký. Jo, hlavně nesmím zapomenout na obličej a vlasy, ty jsou taky důležitý. Samozřejmě, ale jako ne, jako myslel jsem si, že budu teda jako já, že ten co teda oslavuje, ale asi nejspíš tak jako budu vypadat. Jdu jakože v podstatě na svoji party, ano. Jo, a prostě chci tam vypadat jako hrozně hezky, jo, takže takhle prostě budu se takhle prezentovat, ano? Budeš se takhle prezentovat, dobře, já se nevím zatím, jak budu prezentovat něco, jo, hledáme si tohleto, jak moc se mám vyskočit, jo, prostě vyskoč, super, teďka musíme vlasy vyřešit, jo, to je taky důležité. To taky bych měl, no. To jako by si taky měl, to by bylo celkem nepraktické, kdyby si ty vlasy neměl. Jo, ježiš, a tyhle vlasy tady myslím, že minule nebyly, je zajímavý, že nemůžete, ježiš, že by vypadalo asi divně, kdybychom mohli takovýhle mít vlasy. Dáme si, víte co, jako zrzina, kdybych byla, tak vypadám v celku hezky, teda jenom tady ta postava. Takhle tmavý vlasy, že bych si dala, možná, jo, ještě by bylo důležité si změnit barvu, pleti. Na to jo, počkám, že taky vlasy, kurně, ještě taky furt nemám do hajzlu. Jaký jsou nějaký nový, nebo nevím? Přijde mi, že tam jsou nový. Hele, jako jsem taková hezká v podstatě basic, dáme si i trošku, v podstatě červený rozhodně ne, bílý taky ne, černý, to už je moc, šedivý takový jako lehonky, že jo, nebudeme na sebe upoutávat pozornost, tak Venda bych řekl, a jako chtělo by to, abych měla kabelčičku nějakou, ale větší, že jo? Je to ne, no to by určitě chtělo. Ne, tak malá stačí. Bílá a dáme si pásek, protože ten je taky důležitý. Bílej, ano, dobrý. Ty vlasy se mi k tomu moc nelíbí, ty, jako ta barva těch vlasů. Já ještě vybírám teda nějaký make-up a mám asi jako nejspíš hotovo teda, jako jo. Ale že tady můžete mít i dready, si tyhle ty ale vlasy hrozně líbí, ne. Jež já teďka jsem dala, tyhle ty vlasy se mi jako hrozně líbí, ale nejlíbí se mi jakoby ta barva vlasů, jestli mi je rozumíte, chápete. Já nevím, jaký si mám dávat make-up, kurňa, nevím, jaký mám oči. Do hajzlu. Mám fialový vlasy, trošku lehce fialkový, no to se mi taky ježišmarja, to je dilema. Nejradši bych chtěla ještě, Vendali, já ti přinesu, ne, to jsem chtěla. Kurňa, já jsem tam dala nějaký random obličej, já se na to vykašlu, hele, zrovna jdeme my dva. Ty jo, Vendo. Ten obličej je tak hnusný. To je tak hnusný, kurňa, já se na to vykašlu. Ale dobře, no tak jako co už, no jako vybral jsem, já jsem tam prostě si vybíral v obličeji, já jsem nekoukal prostě na čas. Oh. To nevadí, jako co jsme zatím, o můj bože, tak tohleto. Tohle je taková ta americká no. 15, 18, 17, 16, dělají ty velký oslavy, oni jsou jenom ty princezny, přesně to je ono. Přesně, no a dokonce bych si to představil, jak vždycky bylo na MTV, že to jelo, že moje 16letá nějaká nejlepší ta oslava narozenin. No. Jo. Hej, ale tohle je pěkný. Tohle taky moc hezký. To je fakt hezký, to se mi líbí. Hezky to k sobě sedí. Jo, že ta vychytala, nevím, tu růžovou s tou černou jako moc hezký. Tohle to je... Já nevím, já bych tohoto řekl, že takový to pracuju v kanclu. Jakože... A chci vypadat hrozně sexy. To dělají ty brejle prostě, nevím. Jako ty brejle mi tam... Ježíš, co to bylo za pózu? Vůbec nevím. To bylo divný. Jako taky nevím, ty brejle mi tam k tomu taky neseděly. A tady jde David Seniky. Tady se omlouvám, ale tohleto je... Nevím, ani jedno se mi nelíbí. Jako k těm narozeninám se mi to taky nehodí, jo, ale líbí se mi David jako ten obličej s těma zrzavýma krátkýma vlasama a připadalo mi to jako Velma. Velma! Dobře. Ano, tady máme Laurinku, to bych očekával, že tohle je taková ta 16, no, co chce zaujmout na nějakýho kluka, ale úplně to sedí k těm nějakým narozeninám, jako kdyby měla party prostě někde v klubu, no. Vendo, u nás to byla 16, v dnešní době by to byla 13. Aha, ok, no tak to pak chápu. Co je tohle? Ok, ta vpravo se mi líbí. Ten obličej se mi nelíbí. Ten ne, ten je hnus, to je pravda. Tak dám jako 3, jo, jako to, tam nadávám to. Dělají jako, že v podstatě, že ona dává dárek jí. Jo. A oni se tam ještě dokonce mezi sebou bavili. Psali, jo, to jsem viděla. Ty šaty. Tak ty šaty jsou moc hezký, ta barva. Jo, ty tak ponožky? Tak ty jsou hnusný. Takže za to dávám hvězdičku dolů, takže 2. Já dávám 3 teda, ale ty ponožky jsou hrozný, no nic, no to nevím. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jako nevím, zajímá mě, jak se tam budou jako rozdělovat ty body, jestli to dohromady zvlášť, ani jeden tam nejsme. Chápu, tady jsou fakt jako přesně těch 16-13 let. Tak kde jsme, Vendo? Tady, Makousek 16, 5. A jako to není až tak jako špatný. Maky, duo prostě nám nejde. Zkusíme to ale ještě jednou. Já jsem to líbnul. Musíme to zkusit, Maky, teďko každý sám. Fajn. Jak? Saš. A teď budu plešata. Skvělý. To chce každý. Ale přesně tak. Uvidíme, co budeme mít teďka. Teďka to teda zvládneme každý sám. Trošku si víc... Podíváme na to oblečení. Ten ksicht. Ten ksicht je hrozný, Vendo. Zrovna jsem tam musel kliknout na tohle. Ale líbí se mi, že už to dali to, že tam nemusíte překlikávat furt dolů a nahoru, ale že už to vidíte jakoby všechno, že si to můžete vybrat, že to je rychlejší. Ale jako vymysleli to fajn ty dua, ale samozřejmě asi by bylo lepší, kdyby jsme zjistili, co je za téma a pak teda teprve volili, jestli chcete hrát sám nebo spolu, protože jako asi u něčeho se tam to bude hodit. Maturák, prosím, jo. No tak to by to chtělo, ale nějaký dlouhý šaty, což jako... No, tyhle ty jsou žádný. Za Robuxy, že jo, takže to je jako napad. Já tady teda vůbec žádný skoro nevidím, krom těch jedných, ty budou mít úplně totálně všichni. No právě, tak to se mi jako nechce dávat, že jo. No, no, takže já budu muset vymyslet něco jiného, budu muset tady dát něco přesně, něco, co by mohlo nějak k sobě pasovat. Něco, co bude pasovat skvělý, no to taky nevím. Já vůbec totál nevím. Co byste si vzali vy? Jako myslím barevně na sebe, jako no, s motýlkama rozhodně nic. Tohle by mohlo vypadat zajímavě, takovýhle šaty. A k tomu... Škoda, že to tam neladí, jo. Hele, už jsem to vymyslela, dobrý. Teda nějak část tam jsem jako vymyslela. Spojila. Nějak jsem to spojila a zatím to jako vypadá, řekla bych, že i dobře. Zajímavý, já asi jsem taky teď něco tady nějak spojil, ale no, nevím. Dáme i rukavičky. Sice jako rukavičky nevím. Moc jako lidí nenosí, jo, pardon, že teďka nemluvím, ale jako líbí se mi. Jako vzala bych si klasické lodičky, protože v tom se lépe tancuje, jo, ale líbí se mi v celku tyhle ty boty. A budu to mít všechno do jedné barvy. Ne, tak boty dáme do červený, takový detail menší. Sice tam bych chtěla asi něco výraznějšího na, ty boty, ať to je trošku výraznější, protože to strašně tohleto jako splyne, bych řekla. A zase bílý moc jako vyniknou, jo, a taky tak jako černý. Ne, necháme tam prostě tu červenou. Sice to tolik není vidět, ale to mi vůbec nevadí. Ježiš. Vlasy, make-up zatím nebudem dělat, ten budem dělat asi jako poslední. Jdeme na vlasy. Dlouhé, rozpuštěné, to je takové nepraktické. Vyčesaný, ne, to vypadá ošklivě. Tyhle ty, to se mi taky nelíbí, to je vážně. Tohleto, jako nebyly by špatný, ale musela bych, jako nejhezčí se k tomu hodí tyhle ty, jo. Do blondětý, jo, to necháme asi takhle, rukavičky mám, teďka změníme teda obličej a dáme něco na krk, protože je to strašně holý. Přiznám se, Maki, já jsem úplně mimo, já vůbec totálně nevím, co si mám na sebe dát. Jo? Vůbec. Já furt vždycky překlikávám něco a pak to vždycky dám pryč, protože se mi to prostě nelíbí. Hele, asi já to teda s částí mám, tady dáme růžový, modrý. Jo, ono to dá úplně jinou barvu, počkej, no tak to ne, počkej, když dám bílou, co to udělá? A tady to měníme, počkat, černý, jo, tak tohle je dobrý, máme srdíčka jako náušnice, vážně to je pupík, to tam nedám, náušnice sice taky nevidíme, ale dáme je tam nějaký, jo, oni jsou růžový, no to nevadí, to stejně nikdo nevidí, to nikdo nezajímá. Tak dobrý, co dál, co mi chybí? Co byste ještě dali? Jste lidi ještě dali, já ještě nevím, jako kabelky rozhodně ne, maximálně takhle pouzdírko a dáme to do červené, protože to musí ladit, že jo? Jinak na sebe nic. Dali jsme si náramek, ten by byl hezký bílej, ať to hezky vynikne na té ruce, ano, přesně tak. Ne, tenhle ten je hezky do bíla a teda tahle ta barva do... Tmavě modrý, jo, ne, ta černá, ta vypadala líp, jo, takhle to necháme, tohle máme, ještě mi něco chybí, než ty stejně nikdo nevidí, takže to nám je v celku k prdu, nic jiného do ruky asi dávat nebudeme, tady nějaký dešník či co, tamhle to, tyhle ty podpadky jsou taky zajímavý, ale ne na ples, já tím pádem asi končím. Já se úplně v hajzlu. Tady někdo ještě dal normálně k té sukni, ještě máni tam udělali různý volánky, to vypadá celkem zajímavě. Mám jo. 35 sekund. Ježiš, ne, to je ošklivý, dej to pryč. Teďka jsem něco smazala, co jsem nechtěla. Co jsem smazala? Náušnice, dobrý, to nikdo nevidí, pohoda. Takže, Vendo, já jsem připravena na to, sice... Jo, já bych si tohleto na sebe vzala. To fakt. Já bych si tohle na sebe vzala. Ještě bych si mohla dát korunku. Ale to je VIP, tak nic. Tak nic bohužel, no, ta je VIPčková. Takže no, já takovýhle šaty i s takovýmhle vzorem bych si na sebe klíčo vzala. Já jsem, když jsem měla maturitní ples, tak jsem měla tmavě modrý, velký princeznovský šaty, byly teda těžký jako prase, veliký jako prase, ale stálo to za to, sice asi teďka už bych si vybrala jiný. O, tyhle jsou hezký, až na to zlato. No prostě, jo jasně, ale má i tu korunu, takže prostě zase VIPčkový, no. To je no, takový ale... prostě těžký bojovat s někým, kdo má VIP, no. Mně se tam třískala ta korunka, že byla stříbrná a zlato na krku. To se mi fakt nelíbí. To vypadá jakože fakt zajímavě. To teda. Dávám 4. Nechávám si tam 5 fakt pro někoho výjimečného, ale tohle vypadá fakt moc hezky. A tady máme Niky a zase Davida. Jako v dnešní době už... Na Niky se mi líbí. David to má hodně takový jednoduchý, ale už vidím hodně často, že i nosí takové dívky, takovýhle šaty. Ale většinou se prostě nosí ty dlouhý, že jo. Ale no, jinak jasně. Dobrý. Ale Niky je vidět, že to dělá kluk. Jo, no. No, Laury, tohoto jsou spíš jak šaty do divadla. Já mám ale tyhle ty šaty taky, já to nemám až na zem. Udělaný, to máš sukni a to. Mně se to líbí. Mně se to líbí, je to jednoduchý, nepřeplácený a je to takový prostě fakt jednoduchý, takže je to hezký. Nikdy s tím neurazíš tohle, kdyby si zboblíkla kdekoliv, tak to prostě s tím sedí. Já jsem taková majestnáta. Majestnáta, to já tohle jako slovo neumím říkat. Pěkný, ale taky bych si to spíš vzal třeba do opery, než teda jako na maturách, ale moc pěkný. Ale dlouhý šaty tam nebyly. Nebyly, no, to je úplně totální napěst, proč tam dávají takovýhle téma, že jo? Jo. Tím pádem jsem zvědavá, co máš teda ty. Tady udělali úplný... páreček. Já mám úplný prd, prosím tě. Jo, fakt jako mně se to nelíbí, to co mám já, takže ani to nemůžeš hrotit. Jako až na ty boty u toho kluka. A vlastně jiný to, zastává, že jak mezi sebou kecaj, to je takový ten trapený roleplay, to je strašný, no teď jsem já, jo, nevím. Ale tak to je hezký, Vendo. Fakt. To Mikado ti tam hrozně sedí. Tak to docela čumím, že se ti to takhle líbí, ty jo. Fakt tohle se mi líbí. No tak jako najdu se aspoň rád, že se ti líbím. Fakt seš moc hezkej. To se mi líbilo, to Mikado se mi k tomu líbilo hrozně. Asi kdyby si vzal dlouhý šaty, tak ne. To tady někdo má asi oblíbenou, já nevím, co to je za barvu, kaki, zelená, nevím. Zelená, no, olivová bych řekl. Jo, no, já mám taky 4, ta barva se mi fakt jako nelíbí. Ale mně se líbí ty volánky, jak to umějí, to nevím, jak se dějí. Jo, vlastně možná pak měli vlastně ty jiný šaty. Dobré, no, random suky tam podle mě pleskly. Tohle ani omylem. Tohle je fakt divný. Rozhodně 1. Tohle pardon, ale rozhodně ne. Tohle spíš jdu někam fotit, abych mi byl vidět někam buchvíkám, no to je jedno. Tohle se mi rozhodně nelíbilo, ale to nevadí, tak jsme zvědaví, kdo vyhrál. Jo, já taky. Maki! Maki tam je, tak to jsem nečekala. A já jsem na 4. místě, takže vlastně na 3. taky dobrý. 4. Jo, máte to spolu. Jo, tak tohle se mi fakt líbá, jsem ráda, že to VIPčko, ta růžová celá. A odpojila se, nebo odešla, podle mě se odpojila. Zvítězila jsem, jo. Koukej na nás. Jo, ale Vendo, my jsme rajdy. Fakt se mi to líbí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště a už se těším na další díl. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.